Okay, so did you guys have a chance to think about this verse? Tak měli jste trochu čas na to se zamyslet nad tím veršem? Did you have a chance to think about who you were before Christ? Měli jste šanci zamyslet se nad tím, kým jste byli, ještě než jste měli Krista? And how Christ pulled you away from what you were and created what you are now. A jak vás Pán Bůh odtáhl od toho, kým jste byli, co jste dělali, a jak vás dovedl tam, kam teď jste? So we shepherd out of a love for Christ. A tak my pastýřujeme druhé lidi z naší lásky pro Krista. Because he first loved us. Protože on první miloval nás. And he first sacrificed his life. A on první položil a obětoval svůj život. And so we follow that example in shepherding. A tak my nyní následujeme jeho příklad i v tom našem pastýřování. So how do you respond to these sheep who want to go play with the wolves? A tak jakým způsobem teda odpovíš těm dvěma ovečkám, které by si chtěli jít hrát s vlkem? How do you respond to a fellow believer who has fallen into sin? Jakým způsobem odpovíš svému bratru ve víře, který uvidíš, kdy uvidíš, že upadá do hříchu? Do you criticize? Budeš ho kritizovat? Do you call up your buddy? Oh, hey, did you hear what happened? Zavoláš všem ostatním dokola a budeš říkat, ale už jste slyšeli, co se stalo? Or you talk to your wife over or dinner or your friend, oh, did you hear what happened to so and so? A nebo budeš u večeře mluvit se svojí manželkou nebo kamarády a říkat, jo, už jste to slyšeli? So let's just illustrate this for a second. Pojďme si to trochu ilustrovat na chvíli. Now if you're walking, you're barefoot out around here and you step on a rock and it really cuts your foot. Představte si, že jdete bosky tady venku a šlápnete na kámen, tak a opravdu to tak rozřízne vaši nohu. Do you think your eye starts talking to your ear? Hey, did you hear what the foot did? Myslíte si, že vaše oko si začne povídat s vaším uchem? Ty už jste slyšeli, co se stalo vaší noze? Man, that foot, he really needs to watch where he's walking. Ta noha potřebuje koukat, kam chodí. Kam šlape. Have you ever really hurt your foot? Už jste si někdy fakt ublížili, že byste zranili si nohu? Does just your foot hurt if you hurt your foot? Když si poraníte nohu, bolí vás jenom noha? Or does your foot hurt and then the way you walk, it starts to affect your knee and then it starts to affect your back? A nebo když si poraníte nohu, tak potom jak kulháte, tak ten způsob, jak chodíte, tak ovlivní vaše koleno, vaši pánev, vaše záda, celkový postoj. Years ago, I bought brand new pair of ice hockey skates. Já před několika lety tak jsem si koupil pár z brusunových hokejových. I was super excited. It's the first time I spent a lot of money on a pair of skates. Utratil jsem za to strašný prachy, strašně jsem se na to těšil. And about 3 months into using them, my knee started to hurt. A asi za 3 měsíce, co jsem je používal, tak moje kolena začaly strašně bolet. I was like, maybe I just played wrong. It'll get better. A já si říkal, asi jsem je používal nebo nějak špatně, to bude dobrý. A couple games later, it hurt so bad, I could barely skate. A o několik zápasů později už to bolelo tolik, že jsem sotva bruslil. It hurt my knee and then it went up to my back and then up to my shoulders. Bolely mě kolena, od toho mě bolely záda a pak i ramena. I thought I was going to have to quit playing hockey. A já si říkal, že snad budu muset přestat hrát hokej. And I thought, okay, maybe it's the skate. Maybe I just need to get a different pair of skates. A říkal jsem si, jo, možná to bude bruslema. Možná bych si měl pořídit nějaký jiný brusle. Got a new pair of skates, sold the other pair. Tak tyhle jsem prodal, koupil jsem si nový. And within 2 weeks, pain was all gone. A za 2 týdny, bolest ustala. Because the skates held my feet at a position that my legs weren't used to. Protože ty brusle držely moje kolena v pozici, na který nebyly zvyklí. So but what I'm getting at is when part of our body hurts, it is not isolated to that one area. A to, co já tím chci vyjádřit, tak je, že když nějaká část našeho těla bolí, tak to není izolováno od zbytku toho těla. Your foot hurts, eventually your knee will hurt, eventually your back will hurt, your shoulders and maybe even headaches. Když tě bolí tvoje chodidlo, tak to dost možná ovlivní tvoje kolena a potom tvoje záda a možná budeš mít třeba i bolest hlavy.
Our body, Christ uses the illustration of our body as the body of the church. A písmo používá ilustraci právě naše tělo jako ilustraci těla Kristova. When one person, one part of the body hurts, the rest of the body hurts. A pokud jedna z částí trpí, tak trpí všichni. And you know, God created our body in such a unique way that when something hurts, the rest of our bodies try to adjust to make up for the pain. A Pán Bůh stvořil naše těla takým způsobem, že když nějaká z našich částí trpí, tak zbytek těla se snaží přizpůsobit tomu, aby tělo mohlo fungovat. So when those two sheep behind you start to fall behind and get hurt, it will affect the entire flock. Takže když ty dvě ovce vzadu půjdou pomalej, tak to ovlivní celé to stádo. So when you hear about people within your body who fall into sin or who have pain, how do we respond? Takže když uslyšíte o nějakých lidech ve vašem stádu, v církvi, ve sboru, že padají do nějakého hříchu nebo že mají problém, tak jakým způsobem na to zareagujete? Do we ignore it and hope it goes away? Budeme to ignorovat a budeme doufat, že to přejde? Because if we do that, it will just get bigger and hurt more. Protože když to budeme dělat, tak to bude růst a bude to horší a horší. Do we run up and tell the shepherd, hey, someone's in pain? Poběžíme za Radkem, Radek už tady není, tak budete muset držet dál. A budeme mu říkat, jo Radku, co se stalo? Or do we come alongside and we help to shepherd and offer whatever help that we can offer? A nebo půjdeme za tím člověkem a půjdeme mu bok po boku a pokusíme se mu pomoct. It would be good to let the shepherd know, but we have a responsibility to come alongside them as well. Samozřejmě je dobré, aby pastýř Radek, aby se dozvěděl o tom, co se stalo nebo co se děje, ale máme povinnost se o druhé lidi starat. So we have a decision to make. Takže máme rozhodnutí, které musíme učinit. But how do we respond when we have to make these tough decisions? Ale jakým způsobem se máme chovat, když právě jsou tyhle těžká rozhodnutí, které musíme udělat? I believe that our response to these decisions is based on how we live our Christian life. A já si myslím, že naše odpověď při těchto těžkých rozhodnutích tak bude dána tím based on how we live our Christian life. Že bude založená obecně na tom, jakým způsobem prožíváme ten náš život. Takže právě to, jak žijeme, tak ovlivní i jakým způsobem potom se rozhodneme, když přijdou tyhle těžké volby. Mm-hmm. Yeah, that's good. There are four ways that we live the Christian life. A jsou čtyři způsoby, kterými můžeme žít náš křesťanský život. So the first way is we attempt to do it ourselves. Takže ta první je, že se pokusíme to všechno udělat sami, zvládnout to sami. Right? We think, you know what? Christ has already done enough for me. I'm going to live the Christian life on my own willpower. To znamená, jestli řeknete, jo, Pán Ježíš Kristus pro mě všechno už udělal, tak já ten můj křesťanský život budu žít sám za sebe. Right? God's got a lot to deal with. I can do this by myself. Pán Bůh už toho musel dělat hodně, teďka to zvládnu sám. See, the problem with that, John 15:5 tells us that apart from God, we can do nothing. Ale problém s tím je, že Jan 15:4 tak říká, že 15:5, pardon, tak říká, že mimo něho nemůžeme vůbec nic. So if we attempt such a solo effort, some meager expression of the Christian life. Takže když se snažíme what is meager? A meager, like a half-hearted. It helps. A meager expression, some weak half. Takže když se budeme snažit žít tenhle jako s tím solo způsobem, tak budeme žít vlastně polovičatý křesťanský život. Like if we only try a little bit with success, we'll only end up with a little bit of something. Když se budeme snažit jenom o částečný úspěch, tak potom skončíme
jenom částečným vlastně ničím. Bude to nic neurčité něco. So basically this way results in failure. A ty tento takovýhle způsob života tak nutně musí skončit v selhání. It results in frustration. Musí skončit ve frustraci. It results in unsatisfactory relationships with others. A musí skončit i ve vztazích s druhými, které budou neuspokojivé. And if we continually rely on ourselves for the Christian life, the fruit of the Spirit won't be visible. Když se budeme v našem křesťanském životě pořád znovu a znovu spoléhat na sebe, tak ani naše ovoce duchovní tak nebude viditelné. You know, maybe for a little bit we might be able to help produce some of these fruit, but that's about it. Možná po nějakou dobu budeme schopni sami sobě pomoct, aby nějaké ovoce vypadalo, že produkujeme, ale jednou prostě to skončí. We will not experience the victory when we trust in ourselves that we will experience when we trust in God. Nebudeme moct prožívat to vítězství, které když se budeme spoléhat na sebe, na rozdíl od toho, když se spoléháme na Pána. So the second way that we live the Christian life is frequently a reaction to the first. Ten druhý způsob, jakým můžeme žít náš křesťanský život, tak je často reakcí právě na ten první. So if on one side we have, you know what? I'm going to live the Christian life on my own strength because God's busy. Takže na jednu stranu si možná řeknete, já budu žít můj křesťanský život sám za sebe z vlastní síly, protože Pán Bůh má hromadu jiné práce. What would be an extreme reaction to that? Jaká by byla extrémní druhá reakce na tohle? You know what? I'm going to do nothing. I'm just going to turn it all over to God and God is going to work through me. Ta reakce bude, já nebudu dělat vůbec nic, já to všechno nechám na Pánu Bohu, on to všechno zvládne. See, some people call this the let go and let God method. Někteří lidé to nazývají jako nechat to plynout a nechat Pána Boha konat. You know, maybe you've heard somewhere that any effort on our part to live the Christian life is going to be from the flesh. Jsou lidé, kteří řeknou, že jakékoliv úsilí v našem křesťanském životě, takže z těla. Že my, když se budeme snažit cokoliv dělat, tak to je špatně, protože to je z těla. So we conclude from this that, you know, we shouldn't work at the Christian life because we just need to trust God and let God do it through us. A potom závěrem takového smýšlení je, že v našem životě vlastně nemáme dělat vůbec nic a máme ve všem důvěřovat Bohu. Maybe some of you have tried this approach. Možná jste někteří z vás takovýhle přístup už vyzkoušeli. And we just sit on the couch and God, I just want you to do it. Pouze si sednout na gauč a říct si, tyjo, Pane Bože, já nebudu dělat vůbec nic. So there's a third way. A potom existuje třetí způsob. And this way is the Lord help me approach. A to je způsob, Pane Bože, pomož mi. And this approach is a partial dependence on God. Je to přístup, který je založený na částečné závislosti na Bohu. So basically this says I can live the Christian life on my own strength to a certain point. A tenhle přístup říká, já můžu žít svůj křesťanský život sám za sebe z vlastní síly do určitého bodu. But then after that point, then I need God's help. A potom od určitého bodu dál, tak tam už potřebuji Boží pomoc. So that kind of relies that takes the approach of there's something good about me to a point, but then I need God's help. A to je vlastně přístup, který říká, že ve mně je něco dobrého, že já zvládnu to až do téhle míry, ale zároveň si uvědomuju, že na všechno nestačím a budu potřebovat Pána Boha. So a lot of people will have the idea, they start the morning and they say, Lord, help me to remember that nothing is going to happen today and that you and I can't handle together. A tak spousta lidí, kteří takhle smýšlí, tak se ráno zbudí a řeknou, Pane Bože, prosím, pomož mi, abych nikdy nezapomněl na to, že cokoliv mě bude čekat, tak já a ty společně to zvládneme. Now that may sound right to you. A to right? Možná může znít jako dobře. That sounds good. Už to zní dobře, že? You wake up in the morning, hey God, there's nothing you and I can't handle today. Zní to dobře, že ráno takový ten motivační citátek, Pane Bože, dneska já a ty
všechno spolu zvládneme. But I have a quote from John Owen. Ale já mám tady na vás kladivo. Mám tady na vás citát od Johna Owena. Says we do not have the ability in ourselves to accomplish the least of God's tasks. Tedy říká, nemáme schopnost, abychom naplnili cokoliv, jak ani ten nejmenší z Božích úkolů pro nás. This is the law of grace. Tohle je zákon milosti. When we recognize it is impossible for us to perform a duty in our own strength. Když si uvědomíme, že pro nás je nemožné z naší síly, abychom vykonali všechny povinnosti. We will discover the secret of its accomplishment. Tak potom odhalíme, kde se skrývá to tajemství naplnění těchto povinností. But he says, alas, this is a secret we often fail to discover. Ale běda nám, protože tohle je tajemství, které často se nám nedaří odhalit. Now there's a fourth way that we can live the Christian life. A potom je čtvrtý způsob, který můžeme žít křesťanský život. And this is the abiding in Christ way. A to je cesta, kdy přebýváme v Kristu. This believer knows about the self-effort approach. Takovýhle křesťan si moc dobře uvědomuje, ovšem je ten přístup, kdy sám spoléhá na sebe. He knows about the let go and let God approach. Kdy si uvědomuje, ovšem je ten přístup nechat plynout a nechat Pána Boha konat. He knows he needs God's help. On si také uvědomuje, že potřebuje Boží pomoc. But it's not just from beyond a certain point. He knows he needs God's help from the very beginning. Ale on si uvědomuje, že potřebuje Boží pomoc, ale není to tak, jak v tom třetím přístupu, že by si myslel, od určitého bodu potřebuje Pána Boha. Ale uvědomuje se, že potřebuje Pána Boha v každém aspektu jeho života. So this believer doesn't just pray for help in times of crisis or in need. Takže takový člověk se nemodlí, aby mu Pán Bůh pomohl jenom v časech krize nebo v časech potřeby. But this believer prays, enable me all day long because without you I can do nothing. A takový člověk se modlí, Pane Bože, prosím, pomoz mi celý život, celý den, protože bez tebe já nemůžu nic. So, let's illustrate this idea. A pojďme si to znovu ilustrovat. So say God has asked you to lift a very, very heavy log, piece of wood. A log like a tree. Představ si, že by tě Pán Bůh řekl, aby si zvedl velmi, velmi těžkou nějaké prkno nebo nějakou kládu. Right, so imagine this tree, this heavy object. This is a task that God has asked you to do. Takže zvednout tenhle těžký objekt, to je tvůj úkol. Or maybe it's a temptation that you have to work through. A nebo to může být nějaké pokušení, skrze který máš projít. Now, through the different, we could say, well, I need to lift this log up by myself, and you try to lift it. A tak můžeš začít, že tím postojem, jo, já to zvládnu, já to musím zvednout sám ze svojí síly, tak začneš zvedat. Right? Can you do it? A můžeš to udělat, zvládneš to? Maybe you probably fail. Asi se ti to úplně nepodaří, selžeš. Right, but then say, oh, I'm not going to lift it, God. I'm just here's the log, here's the temptation. You need to lift it. Nebo zaujmeš druhý postoj, přineseš si sedačku, sedneš, ne? A řekneš, já nic dělat nebudu. Yeah, that doesn't work either. To taky nebude fungovat. Oh, but say if you think, oh, you know what, God, this is pretty heavy. If you take one end and I take the other end, the two of us together, then we can lift it. A nebo ten třetí přístup, řekneš si, jo, Pane Bože, spolu to zvládneme, ty a já. Ty vezmeš jeden konec, já druhej a půjdem. Right? But the fourth approach to lift this log, we come up and we pray and we say, God, I cannot do this alone. A ten čtvrtý přístup je takový, že my přijdeme a budeme se modlit a budeme si opravdu uvědomovat. Pane Bože, já vím, že bez tebe nemůžu vůbec nic. I need you to empower me to be able to lift this log. Já vím, že to bez tebe nezvládnu a že potřebuji, abys mě posilnil, abych tohle kládu byl schopný zvednout. Right? So you come up to this log and you know you cannot do it yourself. Takže vy přijdete k té kládě a vy si uvědomujete, že sami to nezvednete. But you pick it up because God has enabled you and you put it up over your head. Ale potom se vám to podaří, protože Pán Bůh vám k tomu dá sílu. Now, to someone who doesn't know you,
it looks like you just picked up the log all by yourself, right? A když se na vás bude dívat někdo, kdo vás nezná, tak ano, bude to vypadat, jako byste to zvedli ze své vlastní síly. It looks like you've been able to work through this temptation. Bude to vypadat v duchovní rovině, jako byste sami ze své vlastní síly byli schopni projít tímhle pokušení. But you know that you have only been able to do it because it was God working through you. Ale vy sami dobře víte, že to bylo jenom proto, protože vám k tomu Pán Bůh dal sílu. So Paul actually writes about this in Philippians. A apoštol Pavel vlastně o tomhle píše v knize Filipským. Philippians 4:13. Filipským 4:14. Pardon, 13. And we know this verse, right? That we can do all things through Christ who strengthens us. A my tenhle verš dobře známe. Všechno mohu v Kristu, který mi dává sílu. Now, I think Paul was in prison at this point. A uvědomte si, že v tenhle okamžik apoštol Pavel byl ve vězení. And he was dealing with contentment. A to, čím se zabýval, nebo o čem přemýšlel, co měl na mysli, tak byla jeho spokojenost. And was he able to be content with his situation without God? A byl apoštol Pavel schopen mít spokojenost se svojí situací, kdyby neměl Boha? Mm-mm. He knew he couldn't. Ne, on věděl, že nemohl být spokojený, že by to nedokázal. Do you think Paul knew he could do the things that he did on his own? Myslíte si, že apoštol Pavel si myslel, že všechny věci zvládne sám ze sebe? I mean, we look at what Paul was able to do and we think, wow, he was a super Christian. My když se díváme na apoštola Pavla a vidíme všechny věci, které udělal, tak se říkáme, wow, to byl super křesťan. See, Paul was able to do all of that, not just with God's help. Ale Pavel všechny tyhle věci dělá with God's help. Dělá jenom s Boží pomocí. Because with God's help, that means they're both working together. Protože si uvědomuje, že společně potom what does work together? Work together. His effort and his help. Yeah, his effort and God's effort together. Takže Boží, že jeho úsilí samozřejmě, ale zároveň Boží pomoc, tak pracují společně. But he knew he could only accomplish this through God completely enabling him to accomplish this task. Ale celou dobu si uvědomuje, že cokoliv dělá, tak to zvládne jenom tehdy, pokud v tom bude mít pomoc od Pána Boha, uschopnění a posilnění. So I use this illustration because we cannot shepherd partly our effort and partly God's effort. A já jsem tuhle ilustraci použil, protože ani v našem pastýřování, vedení, tak my nedokážeme druhé lidi vést tak, že půlka toho úsilí je naše a půlka Boží. And we cannot shepherd solely on our own effort. My nedokážeme vést druhé lidi pouze z naší síly, z našeho úsilí. We can only shepherd when we pray and ask God to enable us to shepherd through his strength. My to dokážeme jenom tehdy, když se modlíme a prosíme Pána Boha, aby nás uschopnil, abychom my vedli druhé lidi skrze jeho sílu, kterou nám dá. So I have another quote from John Owen. A pak mám další citát od Johna Owena. And this quote is he says this based on Galatians 2:20. A tenhle citát je založený, postavený na verši Galackým 2:20. And he says, "The spiritual life which I have is not my own." A on říká, ten duchovní život, který mám, není můj vlastní. I did not produce it. Já ho nepro. Induce it, produce it. Já jsem ho nestvořil, nevyprodukoval. I cannot maintain it. Já ho nedokážu udržet. It is only and solely the work of Christ. Je to pouze a jenom práce Krista. It is not I who live, but it is Christ who lives in me. Nejsem to já, kdo žiju, ale je to Kristus, který žije ve mně. My whole life is his alone. Můj celý život je celé jeho. So the difference between Lord help me and Lord enable me. Takže ten rozdíl mezi těmi přístupy, Pane Bože, pomož mi, a Pane Bože, uschopni mě, is a matter of partial trust in your own strength versus total reliance on Christ. Tak je v tom, že jeden z nich tak nám dává jakousi částečnou důvěru v naši vlastní schopnost, ale ten druhý nám dává naprostou závislost na Kristu. Now physically, is there a difference? Like externally, is there a difference? V
z toho vnějšího pohledu, je tady nějaký rozdíl? I'm talking about a heart attitude in the way we tackle our problems. Já se bavím o tom postoji srdce, s kterým přistupujeme k problémům, které potřebujeme řešit. Now, we're talking words here. If you say, Lord, help me, does that mean that you're wanting to do half the load? Když přijdeme za Pánem a řekneme mu, Pane Bože, Pane, pomož mi, tak znamená to, že sami ze sebe chceme udělat půlku té práce? So don't hear what I'm not saying. Tak nechci, abyste slyšeli něco, co já sám neříkám. I'm not saying to say, Lord, help me, is wrong. Já netvrdím, že prosit Pána Boha, Pane Bože, pomož mi, je špatně. But what I'm saying is that our attitude needs to be, I cannot do this, you, Lord, have to do it through me. Ale to, co já chci, abyste pochopili, tak je, že já si nesmím myslet, že, Pane Bože, já tohle zvládnu ze svojí síly, já na to mám, ale že si musím uvědomit, že to zvládnu jenom pokud mě k tomu ty uschopníš. And you know as well as I do, people misunderstand our words. A lidé, tak my často špatně pochopíme naše slova těch druhých. And we write messages to each other and things get misunderstood. A když si píšeme zprávy, tak častokrát se špatně pochopíme. But God doesn't misunderstand our heart. Ale Pán Bůh nechápe nikdy špatně naše srdce. Right, so if our heart attitude is correct in when we shepherd, when we deal with these temptations, God understands that. A pokud náš postoj srdce je správný, když jo, vedeme druhé lidi, tak Pán Bůh má tohle porozumění. So let's jump back into the Old Testament and let's look at Joshua chapter 24. A pojďme se nyní podívat do 24. kapitoly. Now this is a long chapter. A to je dlouhá kapitola. Tak si přečteme celou. We don't need to read the whole. But throughout this whole chapter, Joshua is reminding Israel what God has done for them. Ale skrze tuhle kapitolu Josué připomíná Izraelcům, co všechno pro ně Pán Bůh udělal. 24. And he does all of this. He explains the history of what God has done for the people of Israel, because they now need to make a choice. A on prochází zpětně a říká Izraelcům, co všechno pro ně Pán Bůh udělal, protože nyní stojí před volbou, před rozhodnutím. And this choice they have to make of who are they going to serve. A to rozhodnutí, ta volba, před kterou stojí, tak je, komu budou sloužit. Joshua tells Israel what he has decided. Ale Josué jim říká, jak on sám už se rozhodl. Now, what does Joshua say? Co tady Josué říká? He says, as for me and my house, we will serve the Lord. Já a můj dům budeme sloužit Hospodinu. This is a very common plaque. People stitch, people put on wood and hang it in their house. A to je takový klišé, který lidé častokrát se někde vyřežou nebo vypálí na dřevo, pověsí si to doma. And a lot of people use this phrase as me, my wife and my kids. A lidé to používají jako frázi já, moje manželka a moje děti. But when Joshua said this, he meant his house. Josué, když tohle řekl, tak myslel jeho dům. Do you know how big the house was back then? The word the house, what it meant? Víte, co tehdy to slovo dům znamenalo? To put it in perspective, you talk about the house of David. Abychom to dali do perspektivy, tak on se baví o domě Davidově. We know David had a huge, powerful house. Král David tak měl velký a mocný dům. Everybody that was connected to Joshua, his servants, his maids, cattle, anything that belonged to Joshua was his house. Všichni, kteří byli nějakým způsobem propojení nebo napojení na Josueho, ať už to byli jeho služebníci, tak vlastně byli součástí toho jeho domu. So what Joshua meant was that they have chosen to serve the Lord.
A to, co Josué říká, takže oni si zvolili, že budou sloužit Pánu Bohu. How are we going to make this decision? Jak se rozhodneme v tomhle, v téhle volbě, jakou volbu uděláme v tomhle rozhodnutí? How are we going to choose to live out the Christian life? Jakým způsobem se rozhodneme v tom žít náš křesťanský život? How are we going to choose to shepherd? Jakým způsobem se rozhodneme v tom vést druhé lidi? Are we going to shepherd partly on our strength and when we need extra help, we'll ask God for help? Budeme vést druhé lidi tak, že jo, tak já budu soužit z vlastní síly a až to nebudu zvládat, tak potom půjdu za Pánem Bohem. Or are we going to pray and ask God to enable us to live out the Christian life the way he has designed us to live? A nebo budeme chodit znovu a znovu a znovu za Pánem Bohem a budeme ho prosit, aby nás uschopnil, aby nám dal sílu k tomu, abychom žili ten náš křesťanský život, nebo to, k čemu nás povolal. Přesně si nepamatuju, co Wesley už říkal na konci věty. Sorry. So, we're going to do something a little bit different. Teď uděláme něco trochu jiného, na co nejste zvyklí. I need three volunteers. Já potřebuji tři dobrovolníky. Dobrovolní. Zatím dobrovolní dobrovolníky. Tak tři. Tři bratři. Milan třeba. Who wants to shepherd? There we got. Now you need your paper and your pen. Tak vezměte si papír a tušku. Kdo chcete víc, tak papír a tušku. So I want to separate into three groups. A uděláme tři takové skupiny. And well, right now we have two. We need a third. One more. Takže už máme ještě dva. Jedno. A ještě jednoho. Martine. So I want us to get into three groups, and I got some questions for us to discuss in the groups, and then come back and give our answers. A máme několik otázek, o kterých bychom chtěli, abyste se v těch skupinách bavili, a potom se vrátíme a budeme se o nich bavit společně. So the first question that you need to write down. Takže a teďka máte úkol, jo? Pokud chcete víc, bratři, tak si musíte ty otázky napsat, jo. První z nich je, já doufám, že to ještě dobře přeložím. What does it mean? Or sorry, what is the difference between a objective or factual relationship and a subjective or an experiential relationship? Like, what is the difference between knowing the facts about someone and actually having a close relationship with somebody? Jaký je rozdíl mezi vztahem, kdy my jenom o někom něco víme, a mezi vztahem, který opravdu zakoušíme, jestli takhle můžu přeložit hodně jako úplně nedoslovně, když přijde na Pána Boha, jo, samozřejmě to vztah mezi námi a Pánem Bohem. Mm-hmm. Takže první vztah je ten, kdy jenom o něm něco víme, a druhý, kdy to i zakoušíme. A nejenom vůči Pánu Bohu, ale potom ta otázka pokračuje jako bonus, tak i vůči druhým lidem. So then the next question, what do you spend your time thinking about? Jakým způsobem, jak vím, co to znamená, ale jak to má dát do věty. What do you spend your free time thinking about? Jo, o čem přemýšlíš ve svém volném čase. What do your thoughts return to at the end of the day? What do you think about at the end of the day? Když se končí den, tak nad čím přemýšlíš? To znamená asi večer, že jo? Do they return to God or do they turn to something else? Obrací se tvoje myšlenky k Pánu Bohu nebo k něčemu jinému? In the next question, in what ways is the body of Christ like the human body? A další otázka, v čem je tělo Kristovo podobné tomu tělu lidskému? How are we to react when someone in the body of Christ falls into sin? A ještě dodatek k té otázce, jakým způsobem reagujeme, když vidíme ostatní lidi z toho těla, že upadají do nějakého hříchu.
všechno? No, the last question. Uh-huh. A poslední? Jo, tak to já už se jako nepamatuju. No. Ano. Ta čtvrtá otázka byla, jakým způsobem je podobné tělo Kristovo tělu. A jaký jsou tam podobnosti tělu lidskému a jak reagujeme, když vidíme někoho z bratrů, že upadá do hříchu. A teď pátá otázka. The last question. One of the characteristics of a servant, sorry, of a shepherd is serving. Jedna z hlavních charakteristik pastýře tak je, že slouží, nebo že služebník. Right? And so we serve downward because we're humble. A my sloužíme těm druhým, protože jsme pokorní. How do we serve in our local church in this way? A jakým způsobem sloužíme v našem místním sboru tímhle způsobem?